Já vás tu ještě jednou vítám a rád bych řekl zase trošku jinou přednášku, než byla ta předchozí a ta předchozí před tou předchozí. Rád bych vám sdělil zkušenosti sebe a svého malého týmu z toho, jak jsme vyráběli nějakou aplikaci na umělou inteligenci, co se nám povedlo, co se nám povedlo méně a ukázali ten průběh od začátku do konce. Kdo z vás se tady aspoň trošku zabývá umělou inteligenci, že ji sleduje? Aha. Doufám, že po té přednášce přibude trošku počet těch lidí, protože to je oblast neuvěřitelně fascinující s velkýma možnostma. Mě spousta z vás zná, kdo nezná, jmenuji se Honza Tyl, přes den pracuji většinou pro nějaké korporace, banky nebo jako nějaký lídr analytiků pro společnost Inventy. Po nocích vytvářím akademie, startup akademie, analytická akademie, nově se snažím udělat i akademie pro umělou inteligenci. Tak, dneska bych vám chtěl říct něco o detektoru nadávek. Minule jsem tady měl teoretickou přednášku o NLP, zpracování přirozeného jazyka. A dneska bych chtěl ukázat aplikaci toho, jak jsme ji zkusili využít k něčemu kreativnímu. A na konci vám ukážu věc, na které se teď chystáme pracovat dál. Ale já mám rád přednášky trochu, že nejsou jenom o mě, že mluvím jenom já, ale rád s váma komunikuju, abych se taky něco dozvěděl. Asi víte, že existuje třeba barva roku. Každý z vás nepochybně ví, že to je třeba ultraviolet pro rok 2018 a že příští rok to bude modrá, že jo, zase barva. Ale nevím, jestli všichni z vás vědí podle Oxfordského dictionaries, jaké je slovo roku 2018 tohoto. Tuší někdo? Je to slovo, které se hodně používá pro tento rok nové. Brexit, ale bylo slovo asi 3 roky zpátky nebo 4. Takže ku podivu bylo to podle tohoto slovníku, ale zpátky. Tenhle rok už je to něco jiného. Tak někdo tamhle vzadu z mého týmu tuší? Prediction už je taky dlouho. Ano, a je to toxic. Všechno je dneska toxické. Toxic původně znamená jedovatá látka, kterou když pozřete, dotknete se jí, vdechnete, tak může způsobit otravu. Přeneseně může být toxická voda, prostředí a stále více metaforicky je toxická kultura, toxické vztahy, MeToo kampaně je toxická i možnost, toxický politický oponent, všechno se stává toxické. A tak i my jsme chtěli jít s trendem a udělat něco toxického. A shodou okolností, nevím, kdo z vás zná Kaggle, kaggle.com je pro datové vědce úplně nejlepší místo, kam se můžete podívat. Jsou tam obrovské datasety, to jsou poklady vlastně pro nás, pro datové vědce. A mimochodem jsou to i soutěže, které když se zúčastníte, tak můžete vyhrát nějakou směšnou částku, díky které můžete jít aspoň na oběd. Tady je to třeba jenom 35 000 dolarů, občas tam máte i milion. Jediný problém toho je, že se to zúčastní relativně dost, tady v tom případě 4 500 týmů z celého světa. Týmy jsou většinou 1, 2 až 5 lidí třeba. A je to konkurence těch nejlepších datových vědců na světě, takže máte pocit, že jste v docela dobré společnosti, když se tam dostanete. Problém toho je, že vyhrát není úplně jako jednoduché. A naše řešení získalo zlatou medaili, to je jako dobrá zpráva. Špatná zpráva je, že jsme ji získali až dávno potom, co byla ta soutěž uzavřena, takže jsme žádnou medaili nezískali. A taky, že zlatou medaili získáte asi za prvních 100 míst. Tak. A tak z 4 500 už je to docela hezký. Když jsem začínal přemýšlet, jak udělat nějaké řešení, tak mě fascinoval ten úkol. Toxic Comment Classification Challenge. Představte si, že máme Wikipedii a lidi tam píšou komentáře k té Wikipedii. Tenhle článek se mi nelíbí a ne vždycky ty komentáře, které lidi píšou, jsou nějaké pozitivní. Nikdy jsou až bodré, jedovaté, řekněme toxické. A protože spousta lidí hodnotila mnoho a mnoho příspěvků na Wikipedii, tak jsme měli obrovskou množinu dat, které jsme mohli říct, jestli toxické podle lidského hodnocení jsou, anebo nejsou. Ale je to docela pracné, lidi to musí hodnotit, stojí to nějaké úsilí, tak napadlo, co kdybychom napsali nějaký algoritmus, který dokáže predikovat, jestli ten text, který jsme napsali, je nějaký závadný, jestli se může. A ta toxicita je v několika různých kategoriích. Toxický, silně toxický, ale může to být i třeba útok na osobu, může to být nenávist a podobně. Takže tam bylo asi 6 kategorií, jak může být ten příspěvek na Wikipedii nepříjemný. A bylo třeba napsat algoritmus, který to odhalí. Na začátku teda přišla věda. A teď nechám prostor pro vás, jak byste vyřešili tenhle úkol. Jestli přijdete s lepším řešením, tak to můžete doprezentovat. Jak byste na to šli? Máte string, nějaký dlouhý komentář? No?
najít místo, kde se jich nachází hodně a na základě toho učit. Určitě dobrý podívat se na ty příspěvky, které toxický jsou. Skvělý nápad. Taky jsem šel hodně podobně. Ještě nějaký další z nápadů? Slovníky. Aha, ale kde získám slovníky toxických výrazů? Je to tak? Ale oba ty nápady jsou zajímavý. Ano. Slovníků je spousta. Ale v podstatě jsem na to šel podobně jako vy, takže řekněme, že jsme 50-50. Začal jsem analýzou. Podíval jsem se, jak vypadá ten dataset a co vlastně tam k dispozici všechno k tomu je. Z toho datasetu mě zaujalo 5 čísel. A zase nechám teď vás hádat, co by mohly znamenat tady ty čísla, co se tu objevily. Co může být 63? Na Wikipedii? No bylo to celý v angličtině, vám napovím, ale jako nápad dobrý. Toxických slov? To, obávám se, že těch by mohlo být víc, že jsou lidi kreativní. I když těch nejfrekventovanějších určitě není moc, to zase o tom žádná. Ještě jednou? Zdrojů dát. Všechno to bylo ve dvou, jedno byl trénovací množina, který jsme měli k dispozici, a druhá byla testovací, na který pak mám vyzkoušet, jak to funguje. A třetí byla tajná testovací, kterou má jenom ta soutěž Kegel, která pak na základě toho testuje ten náš algoritmus, jak moc funguje. Takže ty byly vlastně tři. Ještě jednou? Úspěšnost, to by bylo málo zase 60-30. No. Tak to zase si myslíme, že jsou lidi hodně toxický. Odpovídalo by to tomu, že to byl rok toxicity, ale musím říct, že těch je zlomek jako v porovnání. Ještě jednou? Ano, jedno z těch čísel je průměrná délka komentáře, ale není to 63. Je to ke 400, jo, první číslo máme, perfektní. Aha. Aha. Těch druhů samotných bylo 6, to jsem říkal předtím, ale jako podmnožen by mohlo být daleko víc, to je pravda. Já vás nebudu dál napínat. To první byla délka toho datasetu v megabyte. 400 to už jsme odhalili, to byla průměrná délka toho komentáře, který se tam objevuje, a maximální délka bylo 6000. Tohle to jsou roky, mezi kterými lidi mohli komentovat ten dataset a označovat, jestli ten komentář je toxický nebo není toxický. A tohle poslední je počet záznamů v trénovací množině. Asi 150 000 dat, to odpovídá, když to přepočítá takým 63 MB plus minus. Tak, pojďme dál. Když už jsem měl tu datovou množinu, tak jsem chtěl zjistit trošku víc než jenom takovou základní statistiku. A v Pythonu jsem se začal psát nějaký kódy, který mi ukážou trošku víc nějakou tu strukturu, abych poznal tu jemnější granularitu, ty propletenosti místo těch 6, tak těch 63 skupinek, jak tam bylo řečeno. A tak jsem napsal kód, který mi začala vypadávat spousta obrázků, v kterých už jsem se líp orientoval. Jak někdo třeba říkal, že většina si myslí, že je toxických, tak většina je netoxických. Toxických je nějaká takhle malinkatá část a ty kategorie jsou třeba nestejně rozložený. Tohle je nějaká korelační matice, která ukazuje, jak třeba toxic a strange toxic jsou navzájem propojený nějakou lineární, jak moc jsou si podobný. Znáte třeba houslový diagram, pro spoustu lidí jakoby málo používaný. To je něco jako botplox, který nám ukazuje, jestli toxický a netoxický komentáře se odlišují co do počtu slov, třeba klasické dílky. Toto zase ukazuje, že když je komentář toxický, tak má menší variabilitu slov, že používá méně unikátních slov, má menší fantazii. Furt používají ty stejné nadávky. A caps lock asi... Je pravda, že během celé té analýzy nikoho z nás nenapadlo zjišťovat caps lock jako křičení na to. To je dobrá úvaha. Je to velká nevýhoda, protože pak, když zpracováváme jak ty data důkladně, tak všechno právě převedeme na stejnou velikost písmen, aby jsme neměli problémy s počátečníma, ale už jenom počet velkých písmen, to by byl moc zajímavý. Je to... Já s váma souhlasím, přesně tak to je, proto jsem tady s váma, příště vylepšíme řešení. Křičení je něco, co by to mohlo určitě ukázat, a přitom jsme to zapomněli. Do příště opravím. Pak tady vidíme třeba v těch jednotlivých kategoriích ty nejčastější slova, které se vyskytují. To jsou to unigramy, ty jednotlivý slova, bigramy, nějaký dvojce slov, asi vás napadnou v angličtině nějaký dvojce slov, pro toxický výrazy a tak podobně. Potom jsem zkusil, asi znáte word clouds, to je, že uděláte obrázek, který, čím je ten výraz větší, to slovo větší, tím je frekventovanější.
tohle není hezký obrázek, ale já jsem si to chtěl na té prezentaci zkusit. To nejsem kdo, jenom cituji nepřímo ty údaje, které se objevily. Tohle je třeba toxický, tohle je silně toxický a tam je nějaký útok na osobu a tak podobně. Takže takhle vypadají ty slova. Vidíte, že těch pár se vyskytuje nejčastěji a dokážete odhalit velké množství dat už jenom na základě. Nahrazovací znak, jestli jsou, že se mnohdy, aby to našel ten detektor, tak se tam dá nějaká hvězdíčka mezi to. To se teď právě řeší třeba na matfizu v nějakých takových věcech. My jsme to neřešili v tomhle případě. No. Jakoby, že bychom dělali, dá se udělat slovní podobnost a na základě toho se pak dají odhalit, anebo i ty nejčastější slova. Ale pokud by tam byly stále jakoby se vyskytující stejně, že by bylo jedno slovo a ve prostředí by byla hvězdíčka a bylo to často nahrazovaný a bylo to často toxický, tak to najde náš detektor pak. To tam je. Aha. Aby to nebylo vidět a neodhalili to. Přesně tak. Aha. Aha. I když to nemusí být, že to řekne. Právě proto, aby jsme měli. Jo, aby jsme měli malé množství toho, tak jsme hledali algoritmus, který to dokáže co nejlepší. Ale přesně to se tak dělá, že se začnou dělat slovní přehození některých jednotlivých písmenek. Pokud by byly častý, tak se tady začnou objevovat taky. Tak, když už jsem měl teda jakoby nalezený, jak... No, další. Aha, to nevím, jestli bralo. Můžeme se pak podívat na seznam těch jednotlivých slov, které tam jsou a na základě toho uvidíme, který byly. Ale ku podivu v angličtině lidi nejsou až tak kreativní, že by jako často právě používali křičení, zkratky a nahrazování. Tam, když jsou rozčilení, tak to řeknou naplno, mi tak připadlo. Aha. Že by, to by mohla být další informace, která mu poskytne nějakou věc navíc na základě, který zpřesní ten odhad. Je to tak? Angličtina a používá o to frekventování, to je pravda. No. Tak zase trochu odbočím, když jsme tady u té diskuze. Když jsem to probíral s svým učitelem angličtiny, tak říkal, že pozná rogilýho mluvčího a nerogilýho podle nadávek. Jakoby, že to, jak nadáváme my v Evropě versus filmy a jak nadávají v Americe anebo v Anglii, se silně jakoby odlišuje. Takže asi by se dalo i poznávat, odkud člověk je a dál. Ale vraťme se na chvilku zpátky, na konci dáme zase prostor pro diskuzi nějaký. Pak jsem přemýšlel, jak teda udělat to řešení, když už jsem viděl, jak ty data asi vypadají, tak jak to vyřešit. Zkusil jsem dělat nějakou neuronovou síť, trošku rafinovanější, o té si povíme potom, do které, když hodím ten řetězec, tak mi řekne, jestli si myslí, že spadá do té nebo oné kategorie. To je takový defaultní řešení, který je docela dost efektivní, má velikánskou přesnost, jeho velká nevýhoda. Víte, co je nevýhoda neuronových sítí tady v tom hodnocení? Můžou se přetrénovat, určitě je jedna nevýhoda. A když to pak děláme pro zákazníky, tak je nevýhoda, že nedokážeme říct, proč se tak ta síť rozhodla. A to, proto jsme vymysleli expertní systém, což krásně souvisí i s tím detektorem, s tím slovníkem těch klíčových slov. Když máme slova, řekneme, myslíme si, že to je špatné, protože tady to slovo většina lidí označuje jako špatné a podobné věci, tak to je expertní systém, který dokáže zdůvodnit ten na základě našich nějakých expertních pravidel, proč si myslíme, že to je toxický. A pak máme nějaký decision systém, který zmeržuje dohromady obě dvě ty možnosti, co tady vidíme, snaží se z každý vzít to nejlepší a udělá jednotné řešení. To řešení pak vystavíme jako API a zkoušíme se na to napojit jak mobilu, tak přes nějakou webovou aplikaci. Taková byla idea. No? Většinou je to, že napíšu nějaký článek a někdo mi na to napíše reakci, třeba to si snad ze mě děláš legraci. A tak jde o to, jestli tohle už jako toxický je nebo není. A tohle by ještě třeba asi nikomu nevadilo, ale když to řeknu nějak hodně hrubě, tak by to vadilo. Tak teď jde o to... Aha. To je jakýkoliv komentář, takže i to, jak se... Nezávisle na tom, k jakému je to tématu. Aha.
Existují pak jako dokonce i poznávači tématu, že poznají, jestli se třeba baví out of topic, ale to nebylo součástí zrovna tady toho řešení. Tady, i kdyby se bavili mezi sebou, začal mu nadávat, co jsi mi to odepsal na ten článek, já ho napsal, on mi něco odepsal a já mu za to vynadám, tak i já bych byl jako označený jako toxický. A tady jsou ty datasety, které se k tomu používají, a to je takový jakoby high level přístup toho, jak jsem to chtěl vyzkoušet udělat. Pak přišel takový detailnější přístup, to je, že jsem si zkusil, než jsem si to píšete si dokumentaci dopředu nebo dozadu, když děláte nějaký algoritmus složitější? Vůbec nikdy. To je super agilní přístup. To vůbec nikdy funguje u malých věcí a když už na nich nikdy nechcete pracovat, ale když se k tomu chcete vrátit nebo to je něco větší, tak už to přestává být. Já jsem většinou jako bez dokumentace si myslím, že to dám jako z hlavy, pak je to složitější, začnu to jako dokumentovat a pak se vracím takhle zpátky iterativně. Takže tenhle obrázek nevznikl na začátku, že bych se rozmyslel, byl asi dokonalej, ale v rámci toho, jak jsem to psal a upravoval, tak jsem si udělal vlastně nějakou dokumentaci a když pak jsem pracoval na něčem dalším, tak to pro mě bylo neuvěřitelné zrychlení pro další psaní. V tomhle případě třeba to, jak tady jsou jaký knihovny si k tomu nahraju, tady, že to začnu zpracovávat, že slyšeli jste Word to Vec, minule jsem tady o tom říkal. Představte si, že každé slovo, které máte, tak dokážete převíct do třeba 300 dimenzí. Jedna z těch dimenzí jste mužský, ženský, druhý jestli to je třeba slovo ošklivý, hezký. A takhle máte 300 dimenzí, který si naučí třeba z Wikipedie, z Google a z různých věcí, aby to slovíčko dokázal popsat. Neuronový sítě umí pracovat s číslama, neumí pracovat se slovama, takže to potřebuji převíct na vektor nějakých čísel a k tomu slouží právě Word to Vec strategie, embedding se to jmenuje. Takže jsem vlastně všechny slova, které tam jsou, převedl na čísla a ty čísla jsem pak převedl na 300 jakoby vektorů, které jsou postavené a z toho třeba byla postavená první vrstva té neuronové sítě. Takhle už mám, ještě jenom v tomhle datasetu bylo přes 300 000 jedinečných slov, což je jakoby docela dost, takže kdyby to mělo mít 300 000 krát 300 vektorů, tak už by to bylo relativně jako hodně paměti, tak pak existuje takový přístup, že nebudu dát všechny slova, ale vyberu si třeba 20 000 těch nejčastějších. 20 000 není náhodou, 20 000 v lingvistice říká, že ty chytřejší lidi používají slov. A 10 000 ty méně chytrý, 5 000 ještě ty méně chytrý. 20 000 je takový hezký základ, když chcete něco začít dělat. Takže mám 20 000 slov, každý z těch slov mám popsaný jako 300 čísel a tak vypadá první vstupní vrstva. Pak s tím dělám, jestli znáte LTOSM, to je Long Short Term Memory, to je, když dělám neuronovou síť, tak obyčejná neuronová síť s víc vrstvama začne zapomínat, co jsem říkal na začátku a tak jsme vymysleli nějaký jakoby postup, jak to dělat, aby si pamatovala i delší text. Přestane ztrácet kontext. Díky tomu si pamatuje to, co řekl jsem i na začátku komentáře a umí to použít i jakoby na konci. Takže tam je nějaká z pamětí, pak je tam algoritmus, který drží attention, že si uvědomuje, jak jsou jednotlivý slova důležitý, když je přehodím, tak chápe kontext mezi nima. Je to obousměrný, takže ten text čte jednou ze předu, jednou ze zadu, aby to mělo lepší. Takovýhle různý algoritmy, které se dneska používají, jsou v té neuronové síti a na konci mi vlastně vypadne sada šestky čísel a těch šest čísel jsou ty jednotlivé kategorie, které jsem měl hodnotit, jestli to je toxický od nuly do jedničky, jestli to je silně toxický od nuly do jedničky a tak podobně. Takže takhle vypadá jako nějaký ten nápad v tom, tady to je třeba v Enterprise Architektu, jako nějaká skica, jak bych to chtěl napsat v Python. Používáte někdo z vás Anacondu? Tamhle, to vidím, že není úplně nejrozšířenější nástroj tady. Anaconda je úplně výborná věc, dohromady na světě používá asi 6 milionů lidí a používá se jak na Windowsech, tak na macOS. Nebo a když chcete pracovat v Pythonu, tak je to krásný uživatelský rozhraní, kde máte předinstalovaný všelijaký knihovny a další věci, takže když máte třeba velký tým, který pracuje díl po světě a chcete mít nainstalované věci, aby fungovaly navzájem, tak Anaconda stále víc získává větší množství lidí, kteří používají větší komunitu a tím i větší použitelnost. V té Anacondě je spousta věcí. Jupyter Notebook se používá, když se třeba učíte přes nějaké tutoriály. Jupyter Notebook možná znáte i z R-ka, to je, že máte nějaký obrázek, popis, kód dohromady v jednom dokumentu. Takže máte vysvětlený, vlastně dokumentace a kód spustitelný v jednom dokumentu. Neuvěřitelně chytlavá věc, když se to naučíte. Ale Spider je hezký třeba prostředí, v kterém se dá něco vyvíjet. Spider vypadá teda tohle jako pavouk, ale Spider je to pod kým. A má Variable Explorer, to je, že se dokážete podívat do každé proměny, co je v ní obsazený. Protože máte spoustu velkých vektorů a proměnných, kde se dá udělat chyba, tak výhoda Spideru tohohle z toho prostředí je, že si můžete prohlížet postupně, co se kde plní a zjistit, kde jste udělali chybu. Tohle je konzole, kde se vám pak vypisují nějaké ty výsledné diagramy. Tak.
Pak takhle vypadá zhruba ta neuronová síť, kterou jsme navrhli. Má něco přes 6 milionů parametrů, takže už je to relativně nějaký luxusní hmyz, když si představíte, který to dokáže rozurčit. A přesně jak jsme se tam bavili, co je nevýhoda neuronových sítí, tak to může být přetrénování. Tahle jedna z těch, tohle je ztrátová funkce u. Tohle to jsou ty data, na kterých se to trénuje, a tohle jsou data, na kterých se to trénuje, a tohle to jsou nějaký testovací data, který nikdy neviděla. Ty data, na kterých se to trénuje, tak se stále zmenšuje chyba, čím dám víc epoch, to je, jak dlouho se to učí, tak se stále zmenšuje, až se dostanu téměř na nulovou chybovost. Ale dostanu se na ní, protože se naučí naspaměť ta neuronová síť jednotlivé věci. Tady můžu udělat dvě věci. Buď zmenšit tu neuronovou síť, jak se to nemůže naučit naspaměť a musí používat trochu víc abstraktního uvažování, anebo to zastavit včas, kdy ta trénovací množina přestane, ta testovací množina, kterou nikdy neviděl, přestane vykazovat horší data. A v tomhle případě to bylo třeba po 5 epochách, takže za nějakých 10 minut se dokázal naučit tady to obrovské množství věcí na nějakým relativně slabém zařízení. Tak, teďka bych dal chvilku slovo kolegovi, který po tom, co jsem měl hotový model, tak se snažil udělat nějakým způsobem, aby to viděli ostatní na frontendu. Tak, máš zaplý mikrofon. No, tak dobrý den. Především omlouvám se za češtinu a prezentační dovednosti. Tak, chtěl jsem vám dneska říct, jak jsem nasazoval ten model do produkčního prostředí, aby ho mohli využívat prostě uživateli. Takže dostal jsem model a řekli mě, že no, pušně to do produkce, máš to. Zajímavé bylo to, že neměl jsem žádné zkušenosti s vývojem jako nějaké web aplikace a takhle. Takže musel jsem všechno dělat od začátku, takže hledal jsem nějaké jednoduché web frameworky, prostě udělat co nejrychlejší, co nejjednodušší, aby to se dalo prostě rychle nasadit. Takže první, co musel jsem řešit, tak jaký web framework vybrat. Však existuje jako obrovský počet těch web frameworků, jen omezovala mě to, že musel jsem mít web framework v Pythonu, protože ten celý model je v Pythonu a nechtěl jsem ho přepisovat do nějakého jiného jazyku. Takže no, na začátku slyšel jsem samozřejmě o Django, ale po několika hodinách vyřešil jsem, že asi to bude moc dlouho, pokud napíšu nějaký jako dost dobrý server na Django, a mě jeden kolega doporučil použít Flask. Jako, ten Flask je podle mě jako výborný framework, aby napsat nějaký jednoduchý framework, web server v Pythonu. Je velmi jednoduchý. Z jeho tam prostě web server můžete napsat jako pár desítek žádek. Skoro tak to by bylo. Takže vybral jsem ten Flask. Trochu nastudoval jsem ho nějak při pomoci Stack Overflow a ještě něčeho. Udělal jsem ten server. Ano, nějak to fungovalo, takže příští otázka byla, kam to dát, jako na který server. Jako musel jsem vybrat nějaký, neměl jsem svůj server, takže musel jsem nějak vybrat nějaké cloudové řešení. Vybíral jsem mezi Google Cloud, Microsoft Azure a Amazon. Jo, takové nejpoužívanější. Takže vybral jsem Amazon, protože tam byla dost dobrá cena, kvalita, a ještě měl jsem s tím zkušenost na předchozí práce, takže vybral jsem ten Amazon. Chtěl jsem říct něco o tom konfiguraci toho serveru, že jediný problém, který měl jsem v nastavení a v spuštění toho serveru, byl tohle. Security group. Nevěděl jsem jako o web programování moc, takže nevěděl jsem, že musím otevřít nějaký port pro tento server, aby byl viditelný prostě zvenku. Takže měl jsem 80 a jako 80 a ještě SSH port, tunel. Ale můj server neběžel na 80, takže když poprvé spustil jsem ten server a spustil jako svůj server na Amazonu, tak zjistil jsem, že to vůbec nefunguje. Asi to mě trvalo jako
dost dlouho, pokud pochopil jsem, co musím udělat. A to musel jsem přidat ten port. A no prostě, aby byl viditelný prostě zvenku. Takže konečně mám server, mám ten v Pythonu nějaký kód. Teďka byla otázka, jsem dost líný, takže myslel jsem, jak to udělat tak, aby každýkrát, každou verzi nebo každou aplikaci prostě neinstalovat všechny ty balíčky, nenastavovat tam nějaké proměnné jako na Linuxu a prostě nedělat hodně věcí, ještě nějaké problémy řešit, tak vyřešil jsem využít Docker, což také měl jsem zkušenost v práci. A ten Docker je velmi výborná věc. Teďka není přednáška Dockeru, ale chci říct, že ten Docker je úžasný, protože pro mě je to takový lightweight virtual machine. Takže prostě napsal jsem nějaký Docker file, napsal jsem tam nějaké všechny balíčky, co musí nainstalovat, všechny nastavení proměnné a potom, co udělal jsem, prostě zbuildil ten image a prostě jedným příkazem to spustil. Takže mohl jsem jednoduše změnit verze a jako zbuildit a spustit tu aplikaci dost rychle. Takže jo, tak chci vám teď ukázat první verze Toxicu, jako ty aplikace. Potřebovali jsme udělat aj nějaké GUIčko, takže nějaké udělal jsem GUIčko a můj kolega Václav Ráš, který dělal naši hlavní webovou stránku, tak první verze Toxicu byla tak, že měli jsme na své stránce jen odkaz na tu Amazonní stránku. Tak nějak to tak vypadalo na začátku. To nejkrásnější aplikace, co jste viděli, že jo? Minimalistické, všechno pochopitelně. Jo, tak to hezky fungovalo, ale s tím, že museli, vyřešili jsme vyvíjet nějakou mobilní ještě aplikace a navíc no, potřebovali jsme nějaké pičko, takže v druhé verze už potřeboval jsem udělat REST službu, o čemž taky vůbec jsem nevěděl, co to je. Jo. Ještě výborná je definice toho RESTu ve Wikipedii. Přečetl jsem asi 10krát a ani nepochopil jsem, co to je. Tak nějak při pomoci svých kolech a ještě ze školy dozvěděl jsem, co to je REST a co musí dělat. Takže předělal jsem ten server, trval to také dost času, ale konečně dostal jsem do toho, aby to konečně vracelo nějaké smysl úplné data v JSONu. Takže ta druhá verze Toxicu, který teďka Honzu ukáže za chvilku, už používala REST APIčko a už všechna ta infrastruktura, kterou jsem vytvořil, zjednodušila mi práce pro další verze a pro další aplikace. Honza vám také ukáže příští aplikace, které jsme skoro udělali. Tak chtěl jsem říct, že například Toxic 1.0 nasazoval jsem do produkčního nějakého stavu tak asi tak 40 hodin. Není to moc, ale to není moc takový těžký server. Myslím, že většina z vás to udělá za pár hodin. Ale například už příští verze, nasazení příští verze nebo nasazení příští jako jiné aplikace trvalo už mě jako 2-3 hodiny, protože měl jsem ten server skoro, musel jsem změnit jiný model tam použít, tak musel jsem změnit trochu kód, ale všechno ostatní už měl jsem. Už měl jsem Docker, už měl jsem Amazonní server, všechno už fungovalo, takže musel jsem prostě změnit v Dockeru, že použijí prostě tohle a jako spustit to. Ještě chtěl jsem říct, výhoda toho Flasku byla ještě v tom, ale myslím, že většina frameworku to umí, že on vygeneroval z celého toho kodu, tam jako hodně různých souborů, nějaký kód, tak on vygeneroval nějaký jeden soubor, ten wheel, který nějaká alternativa exe,
Takže nemusel jsem nahrávat na ten server prostě většina svého kodu, všechny ty foldery a tak dál. A musel jsem jen prostě ten jeden soubor překopírovat a Docker file. Takže prostě potom jsem zbuildil ten image a měl jsem to. Jo. Tak asi, jo, zapomněl jsem vám říct, jak se jmenuji. Jo, to je asi důležité informace. Tak teďka trochu mě na konci. Tak jmenuji se Dmytro Molkojedov, jsem z Ukrajiny, to asi slyšíte. Ve skutečné době studuju na Fakultě informačních technologií ve ČVUT v třetím ročníku. Pracuji v Rohlíku jako Android vývojář a ještě jsem spoluzakladatel firmy Alpha Industries. Takže jako můj záměr je vůbec znalostní inženýrství, jako umělé inteligence, ale jako pracuju v Androidu, tady dělám nějaké systémní administrování, takže spolehám, že konečně někdy to dojde do toho, do té umělé inteligence, které teď dělá Honza. Tak děkuji, Dimo. Ano, děkuji všem za pozornost, tak předávám mikrofon Honze. Tak jsme zkrátka nasadili na web. A nyní hvězdné odhalení toho, jak vypadá ta verze 2. Verze 2 vypadá takhle. Můžete si napsat alfai.cz detektor a podívat se z mobilů, z počítačů a tak. Je to teď volně dostupný. Speciálně kvůli vám jsme teď nechali nasadit tady tu novou verzi. Jednička už není. Jednička obyčejná byla dělaná tak, že dokázala najít pouze tu neuronovou síť. Dvojka už kombinuje neuronovou síť s expertním systémem dohromady. Takže tohle je v angličtině, tohle je v Ještě jednou? Ne, to ne, ale vypadá to jako v Google Translator, to je pravda. Ale to by se dělo, to je pravda ve filmech. Tohle se můžete napsat cokoliv v angličtině, tam se mohly použít obrovský dataset, který je 150-160 tisíc věcí a obyčejná neuronová síť stačí, která to odhalí. V češtině jsme neměli takový, češtině je variabilní všechna dávka, hrozně vynalézavá, ale máme strašně málo datasetu, který by to dokázali krásně odhalit, tak jsme museli zkombinovat ty systémy a použili jsme, už máme asi 10 tisíc českých nadávek, které jsou otagované asi do 60 kategorií a ty jsou i podle síly, podle toho. Takže třeba slovo zoufalec je méně náročné než plesnivče, ale ty červený už ani číst nebudu. Ale vyzkoušíte si sami napsat nějakou nadávku, když zmáčknete enter nebo dáte analyzovat, tak to barevně označí. Tady vám ukáže, jak je to celkově toxický a tady ty jednotlivé kategorie, jestli to je výhružný, těžce toxický, oplzlý a tak podobně. Můžete si vyzkoušet jednotlivé kategorie a to, jak funguje na náš detektor. Dali jsme tam to, ne, to není celý český slovník, ale umí toho hodně těch nadávek. Chceme to právě používat pak jako plugin do spousty dalších. Ještě v rychlosti, než dám prostor pro otázky, takhle to vypadá. Mobilní verze, nějaká předchozí, máte tady prostor pro klávesnici a v reálném čase se vám budou označovat ty slova a hnedka označovat i v tady těch kulatých progress barech míra toxicity. A ještě jenom v super rychlosti, na čem začínáme pracovat. I kdyby vás to zajímalo, příští rok doufám, že budou emotion, to ještě oxfordský slovo neví, ale nám už se tak líbí. A to, aby jsme se naučili zjišťovat, jaký emoce lidi používají. Pro nás ajťáky to je obzvlášť důležité. První, co jsem zkusil, je tak na přítelkyni. Napsali jsme si za dobu, co spolu chodíme, 500 000 slov, tak jsem zkusil udělat nějaký slovníkový detektor na řadu emocí a zjistil jsem, že skutečně se nějak odlišujeme, že míra pozitivních a negativních slov je třeba podobná, ale v některých ohledech, jako třeba kdo, jak moc radostný, a tak už se můžeme lišit. A tak jsem zkusil udělat nějaký paprskový diagram na to, zkusil jsem zjišťovat, jak se to mění v čase, třeba počet slov. Ale i jednotlivé emoce, to dokáže zaznamenávat vývoj vašich vztahů a teoreticky i pomáhá. A když jsem viděl tyhle diagramy, tak jsem si řekl, že by to mohlo být zajímavý, protože jsem to ještě jako jinde pořádně takhle neviděl, tak jsem začal zkoumat emoce na všech svých přátelích, kteří se mnou dlouhodobě píšou. Udělal jsem si nějaký takový jako slovníček větší a ještě jenom pak už jsem sehnal dataset asi jako několika tisíc českých dopisů, na kterých jsem to použil. A co si myslíte, kdo používá víc emoce, muži nebo ženy? Pár posledních otázek. Proč myslíte, že muži?
No je to tak, používají je muži, ale pro mě to bylo překvapení. Až na radost, kterou používáme plus minus stejně, tak muži jsou daleko emotivnější v používání slov, používají více emotivních slov četnostně. Ale asi ano, to pak se dostaneme dál. Ano. Ano, ano, to bude přesně ono. A teď chceme pak dělat i to, že budeme mít napojený na překlad takoby mluvenýho. Tam se to asi obrátí. Tak děkuji za postřeh, tohle mě nenapadlo, vy jste skvělá komunita. Co myslíte, emoce versus vzdělání? Jeden dataset byl lidi, kteří mají maximálně střední vzdělání, a druhý bylo studenti vysokoškolský, vysokoškoláci a vejš. Je tam nějaký rozdíl v emocích? Čím víc vzdělaný, tím víc emocí, míň emocí. Jedna teorie. Čím blbější, tím emotivnější. Druhá teorie. No, vlastně tatáž, ale řečená negativně. Ještě jsou tam emoce jako radost nebo zlost a tak. Napadá vás, že by byly nějaký rozdíly? Jaký? Hloupější, šťastnější, že by bylo. To je dobrá teorie. Říká se to, že? No, nebudu vás napínat, jsou tam skutečně výsledky, lidi s nižším vzděláním jsou častěji znechucení, častěji projevují smutek a strach, a chytřejší lidé důvěru, pozitivitu a radost. To zní jako dobrý argument pro vzdělání, že jo? A poslední otázka na vás, jestli se nepletu, znalost, jak moc se ty lidi znají, jaký mají vztah lidi, kteří si spolu píšou. Když jsou to jenom obyčejný známí, když jsou to členové rodiny, když je to kamarádi versus když mají nějaký techtle mechtle spolu. Bude tam nějaký rozdíl v používání emotivních slov? Asi jo. Máte zkušenosti, kouka? Nejvíc emotivních slov v rodině. Ale píšou si to, nebo si to řeknou? To je ta druhá věc, co jsme tady říkali zase. Nejvíc emocí v partnerském. Člověk by to čekal, že jo? Teď vám ukážu, jak to vypadlo ve skutečnosti. Ten partnerský vztah je tady ta růžová barva, a když se podíváte, skutečně je tam nejvíc emocí. Takže tahle teorie byla pravdivá a nejvíc je tam ku podivu strach, protože můžete o nejvíc přijít třeba. Ale některé věci jsou třeba, když se podíváte, to bílý, to znamená jenom známost, nejmenší míra toho, jak se ty lidi dohromady znají, tak disgust, nechutnost. Když se s někým neznáte, tak mu na rovinu neříkáte nějaká už. Aha. Takže uznáme jich je nejvíce radosti, pozitivity, málo nechutí a strachu. Když je to nějaký rodinný příslušníci, tak jsou málo agresivní. Kamarádi jsou tak průměrní plus minus a milenci nejvíce emotivních slov. Ku podivu nejvíc strachu, nechuti, negativních, ale i překvapení, důvěry. Radost a pozitivita je tak nějak průměrná. Takže, no. Ještě jednou, že známost projevuje víc bílá. Trust, důvěra. Aha, ta důvěra je relativně podobně a to jsou, jak moc používají slova, které vybuzují důvěru. Jako výsledky tady, takhle to dopadlo a interpretace je taky čistě na nás, žádnou správnou ještě jako nemáme. Pro mě bylo zajímavý vědět, jestli na základě toho dokážu poznat, jak se odlišují. Kdyby vás ještě poslední, kdyby vás zajímalo, jak studovat dál, tak tenhle jsou skvělý kurzy na Kurzeře a na Udemy. A kdyby vás zajímalo něco v češtině, tak tady jsou facebookové stránky Umělá inteligence a tady naše alfai.cz, kde dáváme, jakoby publikujeme to, co děláme. Tak jo, děkuju za pozornost. Ho, ho. A máme ještě pár minut času na nějaký dotazy, tak se zeptám, jestli jsou nějaký dotazy. Tady. Ahoj, děkuji za přednášku. Jenom, jestli to tady je osobní, tak neodpovídej, ale ten pík ve vašem počtu slov s přítelkyní, zkoumal, čím to bylo způsobený? No, zkoumal, já jsem, když jsem tady ty data dával, tak jsem si říkal, že nemůžu ukázat taky tu tekon, abyste nevěděli, kde je současný stav. Ty jednotlivý čárky byly měsíce, ale týpnul jsem to asi jako rok dozadu, takže všechno je v pořádku, pořád jsme spolu. Ale je to tak, jakoby na začátku, když jsou lidi v takovém motýlém vztahu, tak si víc popíšou, ale pak jsme taky častěji spolu, takže si toho i víc řekneme. Takže to je zase ta, kolik si toho... Sledoval jsem jenom psaný věci a ještě jenom přes WhatsApp. A tam na začátku, jak se naše známost přibližovala, tak jsme zmenšoval počet slov. Pozoruhodnost tady v tom, kdo si myslíte napsal víc slov, já nebo přítelkyně? Přítelkyně, dvakrát tolik slov. Je vítěz. Tak tolik obnažování mých
Ale zkoumat vědu na sobě, to je ta zábava, ta naše oběť. Ten analyzátor těch toxických slov pro tu češtinu, to se dělá jenom jako experiment, nebo to dělá na zakázku pro někoho, kdo má třeba nějaký články, nebo ty má nějaký komentáře od různých lidí a už to někdo používá v Čechách, nebo... Byl to experiment, ale už nás oslovilo několik společností a já jsem jim to nechtěl dávat dřív, než to budu mít v dostatečné kvalitě. Mně stačí, aby jsme byli nejlepší na světě, tahle kvalita je pro nějaká baseline a od té chvíli jim to chci dávat, aby to mohli používat, aby jsme byli o generaci o dvě dál, než jsou ty ostatní. Zjistil jsem, že na Matfizu na tom pracovali asi 5 let, ale ty jejich výsledky mi připadá, že jsme za víkend dali lepší, tak to bylo v pohodě. Ale mohlo by se tady objevit i někdo třeba, jako kdo by to, takže teď zrovna, já jsem čekal na vás na to odhalení, kdy bude mít Toxic 2, protože neuronové sítě nefungovaly v češtině dobře. Měl jsem malý dataset a tak by nás Matfiz mohl dostat teoreticky a nějaký jiný zákaz by mohl být lepší. S tím expertním systémem s 10 000 českýma nadávkama, který dokážem klasifikovat do víc než 60 skupin, si myslím, že už jsme jako jeden z nejlepších. A tak to můžeme klidně asi, když by někdo potřeboval do svého diskuzního fóra jako na test dát, tak mu to tam můžeme zkusit nějak jednoduše implementovat. Ondro. Takhle to nefunguje, ty to víš. Buď hodně nahlas, že to bude slyšet i v mim, anebo počkat na mikrofon. Já jsem zrovna nedávno slyšel takový jako vtip, který můžeš použít jako hint, že většina z prostých slov obsahuje R, proto aby se malí děti neučili tak snadno. To je hezký. Je pravda, že R se říká nejhůř. Ještě R je úplně nejhorší, ale nadávky na R. Polovina. Aha, tak já můžu projít tím naším datasetem. Kromě toho, že jsem měl ten dataset těch slov, tak já jsem jich nezískal hnedka asi 10 000. Já jsem jich získal, máme tady jednu expertku na datasety, ta prošla všechny datasety, které jsou k dispozici, které můžeme používat. A já jsem pak udělal vlastní nějaký nástroj, který jsem nazval nejdřív paštika a pak včelka, nebo obráceně, který dokáže udělat takový morfémy, že dáte jedno z prostý slovo a ono vám to vysklonuje všema možnýma způsobama. Ale pak jsem si musel dávat pozor, abych nepoužil zápory, protože to mnohdy úplně obrátí u toho slova význam a pak to nefunguje správně. Takže ty slova vlastně takhle namnožíme a neděláme tokenizaci online, jakože napíšu slovo a převedu je na základní tvar, na základní lema, ale děláme to tak, že tam máme celou tu množinu těch slov a dokážeme pak blesku rychle v té mobilní aplikaci to dělá třeba úplně asi za 0,2 sekundy odpovědět správně na všechno. Plánuješ to mít i v slovenštině? Podle mě z češtiny do slovenštiny to bylo hrozně jednoduchý udělat, takže můžeme klidně. No. Tak, jako přenést z jednoho jazyka do druhého je otázka víkendu. Já jsou asi tak 3 až 4 jedného slova, v podstatě jednoho slova vyskloňovaného v nadávkách, takže no, v slovenštině tak končí. Nedávno se nás lidi ptali, jestli tam začneme přidávat slovenský nadávky a my jsme přemýšleli, jestli tím zamořovat ten český data, protože některý jsou tak moc specifický a přemýšlíme udělat kategorii v češtině, která bude vyloženě slovenský nadávky. My tam máme brněnský a různý jiný. Ale vyzkoušejte si, co tam je a rádi se necháme inspirovat, když budete mít nadávky, na který to nereaguje, že to barevně neoznačí, tak posílejte a my klidně tam vás nějak zmíníme. No, ano. A i prezident občas. Tu a ta. Vyzkoušejte tam někde. U těch emocí, tady u těch toxiků je to horší, ale u emocí jsme jako první slovo zkusili napsat jméno našeho prezidenta a vytvořilo to speciální obrazec, který nás jako vyděsil to trošku. Ale zjistil jsem, že to je chyba, jakoby, že tam je to neuronová síť, která se naučí, není to chyba, ta se, když nezná nějaký slovo, tak pak ten obrazec dělá vždycky, ale od té doby se jmenuje ten obrazec Zeman, tak už u nás. Představte si to kolečko těch emocí, ten paprskový diagram, asi si dovedete představit. A tak můžete to, jo, vy to ještě nemůžete napsat. Tohle to se tam, my máme takový naší alfa industry, chceme dělat takový bláznivý způsob vydávání. Jednou za měsíc novou aplikaci podobná jako tady ta. Což je docela náročný, no, to, že to děláme tak jakoby bokem. Ale zkoušíme ty nejagilnější metodiky vývoje, tak snad to vyjde. Takže do měsíce ji snad uvidíte tady. Donesu. A Honzo, já se ptám, bude to v produkci a ty lidé to začnou obcházet. Mm-hmm. Jsi schopný online měnit trénovací množinu? V Toxiku i v těch Emotion chceme pak do budoucna udělat verzi 3, která bude na posilovaném učení, že se učí jakoby úplně online jakoby z těch věcí, které tam jsou. Přibude tam tlačítko, nesouhlasím s tím hodnocením, myslím si, že to je toxický. A ona na základě tak je to čest, jak vám věří a jak je to čestný, tak by se to sama dokázal naučit. Takže i to přemýšlíme tam dát. Zatím je to, že se nám to zaloguje ty výrazy jako do nějakého slovníku a pak to expertně jednou za 14 dní za měsíc někdo projde a na základě toho to bude updateovat. Takže podle toho, jaký o to bude zájem, tak to uděláme buď automaticky přes posilování
aplikované učení, anebo to uděláme takhle manuálně. A poslední dotaz, jak dlouho ta trénovací množina se učí? Strašně rychle, jakoby. I když jsou tam třeba v angličtině ty velký datasety s těma 150 tisíci komentářema třeba, tak je to v řádu. Když máte, to tady záleží, na čem používáte, jestli používáte notebook bez grafické karty, jenom s procesorem, anebo jestli používáte grafickou kartu. Ale i na mý grafické kartě na desktopu to je v řádu jakoby jednotek minut maximálně. Když už pak to člověk má hezky nastavený, nechá to počítat přes grafickou kartu, tak je to za jednotky minut. Ale když jsem řešil složitější úlohy než tady ty jako jednoduché věci, což může být ještě více vrstevný, třeba věci s obrázkama, tak už to je jako nadlouho. Ale tohle jsou minuty. Tak ještě poslední otázka. Je tady nějaká poslední otázka? Ptám se. Poslední otázka? Ahoj. Já bych chtěl akorát k té emoční analýze, vy jsi říkal ČVUTčko, koukněte možná na VUTčko, na FACT, tam je inženýr Povoda, právě dokončuje disertaci, respektive doktorské studium, a právě tou emoční analýzou se zabývá a jeho výsledky by měly být, co jsem slyšel momentálně, jako světově nejlepší. Tak to bude skvělý benchmark. Možná na tu disertačku by stálo za to se kouknout. Díky moc za tip, perfektní, super. To je skvělý s váma pracovat. To se pak dohodeme, pokud. Tak jo, díky. Díky moc.